musím říct, že mám obrovský štěstí na to, jaké mám rodiče, protože bez jejich podpory bych nikdy nemohla být tam, kde jsem. A to samé platí i ve škole, že mi vychází vstříc vlastně ke všem soustředěním a relativně se to dá zvládat. A i Klára předvedla nádherný vysoký pokus, tak takhle by to mělo být, takhle by se mělo skákat, protože i rezerva tam byla. Klára Bažoutová, 157 na potřetí, úspěšná. Mám relativně vyrovnané všechny disciplíny, že nemám žádnou disciplínu, ve které bych vyloženě vyčnívala. Ale v poslední době se mi začalo hodně dařit v oštěpu a v kouli. A naopak 800 mě trošku brzdí, ale to se časem třeba spraví. Na té videotabuli se můžete podívat do tváře vítězky dorosteneckého závodu sedmiboje mistrovství České republiky Kláry Bažoutové. Nejvíce vážím určitě účasti na mistrovství Evropy a na olympiádě mládežnické. Moc si vážím taky svých dvou mistrovských titulů ze sedmiboje. Mistryní republiky pro rok 2019 sedmiboje dorostenek se stává Klára Bažoutová. Klára je závodnice atletiky Chrudim, její trenérkou paní Vladimíra Jonášová, která také předává ceny, dále pak Petr Juliš, Jan Slnař a Jiří Leden.